Zdravím všechny diváky, já jsem Hans a vítám vás u dalšího dílu ze hry Silent Storm. Možná si vzpomínáte, že minule jsme tak nějak unesli toho týpka z... nebo týpka, dobře, toho technika z nějaké testovací plochy nácků. A... sakra, hra se mi posune ta kamera, to mě štve. A teďkom vlastně absolutně nevím se vůbec za další misi, takže... no tak, no dobrý. Tak, takže můžeme zmizet tady z tohohle toho, že absolutně nevím, co to vlastně je. A něco mi říká, že tady už nic není. Počkat, co? Jo, dobrá. Takže kam teď? Jižní Británie. Malá anglická vesnice, aha. Tak asi řekl bych nudnější mise. Co je tady? Tady jsem, odjel Brandenburg. Jo, tady jsem to teď vyčistil. A Severní Británii. Oh, tady, jo, tady to už mám všechno hotový. Jo. To jsou ty tři mise, co jsem dělal po sobě. Na tomhle tom jednom tom. Ty, já si ty random encounter dělat nebudu, protože to je prostě jenom o tom vystřelit všechny nepřátelé a konec. Tak fajn, takže já půjdu do South Britain, do Jižní Británie a protože tady teď jinou misi nemám, takže je OK. Malá anglická vesnice. No nevadí, jako já myslím, že pokud to bude odpočinková mise, tak proč ne? Já si s tím odpočinu nebudu. Těžko říct, co tady na mě čeká. Holy shit, co to bylo? Tak fajn. Ty ono tady je fakt hodně malinkatý. Tak jo, dáme save na začátek. Ještě nejedeme to o tahovou fázi, takže můžeme se pohybovat dle libosti. Dobrá. It will be easy ambush. Easy ambush. No jeďte. This is going to be a walk in the park. Dám se sem, nejdřív se tady nikdo není třeba. Co pak je tohle? Pojď sem si najdu, tak. Gator je nejblíž teďkom asi, takže to vezme. Mini. O, tak to ještě nevím, jak se dává, to jsem ještě nikdy neskoušel, takže no, active quick slot. Jo, no to úplně jednoduchý, stačí jenom pravým tlačítkem kliknout, nechci tu minu dát. Takže můžu jednoduše pokládat miny a můžu ty nepřátelský bezpečně nějakým způsobem zneškodnit. Wow! Co to sakra? Jsou nějaký mrtvoly. Počkej, ale nechci se brát, já jsem si, že ho mám jako proskoumat nebo něco takovýho. Polož ho, prosím tě. OK. Co? Booby traps? Co to sakra je? Jasně. To je dobrý. To je dobrý. To jsou takový pasti. Pasti, který můžu vlastně dát třeba na okno, na dveře a prostě když to někdo otevře, tak to odjistí a bum. To je pěkný. To je určitě pěkný. A ještě kouknu se tady. No, to je zamčeno. OK. Tak něco mi říká, že asi tady se nebudu dlouho zdržovat. A přesunu se... já bych se přesunul sem, protože tady jsem viděl, že jsou nepřátelé. I see, soldier. No problem for me. Naštěstí je to ještě real-timeový, takže... moving up. Pohoda. Tady bych se mohl pěkně obejít. Není to tady v tom baráku. No problem. No problem for me. No běžte, sakra. OK, už to začalo. Tak to není úplně vhodná chvíle, to mělo začít. Počkat. Jo. Já bych to dělal tak, že asi nejdřív vyčistím tohle. Don't have to ask me twice. I develop into excellent soldier. You? I see, soldier. No problem for me. Já to možná tady obejdu takhle.
Počkat, je tady. A no, víte co? Ukočíme kolo. Tenhle se tady plazí, tyjo, a teďko zmizel asi za tím domem. Nebo za keřem, nebo těžko říct, kam zmizel. Každopádně tohle fakt vypadá jako jedna z těch jednodušších misí. Fajn, takže teďko... Já to asi teďko už to, půjdu s každým zvlášť, protože... Jo, bude to asi lepší. Tak, Matt je náš průzkumník, takže toho pošleme jako prvního. OK, může to přejít? Jo, může. Ale nestíhá to teďko tady v tom kole, nevadí. Tak, snipery, kam pošleme snipery? Já bych je poslal někam takto. Tady kliklo by šli. I develop into excellent soldier. Takhle, no, počkej, to jsem nechtěl. Já se budu značovat takhle, protože jinak dávám příkazy jednotkám, který nechci, aby dostávali ty příkazy. Tak, fajn. OK. Pojďme v ruce pistolku, vem si svou sniperku. Super, Oleg, ten by mohl, ale říkám, že Oleg by mohl jít tady. Tady s Mattem. Hop. Tam přeskoč to. To ještě stihneš, tak. Vytáhni si Ganu a koho tady ještě máme, Gatora. Ten by si mohl stoupnout někam sem. No pojď. I'm sorry, but it don't add up. You got it. Dobře, já si to tady savenu. A já jsem ho chtěl jenom dát kousek dál, aby ho nemohl sejmout ten skopčák zevnitř. A kde je Kalach? Kalachu. Jo, on je až tady. OK. On byl nějak pozadu, no. Protože tam proskumoval ještě tu místnost. Dobrá. Tak pojď sem taky. A myslím, že tady můžeme ukončit kolo. V pohodě. Tak, doufám, že to Gator neschytá. To by bylo docela blbý. To je ten met tady v tom vzduchu, to je hustý. Suka, I am not at risk. Suka. Au, no. Oh, this feels serious. Serious jsem, no. Hele, tady ten Kalach normálně čuchá plyny tady od meta. OK. Au, shit, šlo se z okna. Even inferior enemy can be a danger. Dobře. Umři. Jo. Nice. Jinak tady to, co byl dál, jsem se střelil jednak, protože už měl vytaženou zbraň a taky protože na tady tohle zvládnu dostřelit tihle ostatní. Tak jo, save. Toho bych mohl. Jo. Wow, ten tady dobře lítá, ukaž to. Co to tady je, tyjo? Hele, oni mají hlavy v sobě normálně. OK. Tady mám nějaký náboj do pušky, hele. Hele na to, Oleg Klimov má nový level. 5. Co to tady máme? Increased shot range, to by se mohlo hodit, ale počka, co máme zde? Odemykání zámku. Specializace na pistole. Specializace na pušky. Jako tohle by nemusí být tak špatný, ale počkat, co pak máme zde? Increased shot range. Počkat, já mám jeden ability point, jenom tak jo. Dáme tohle, protože to se určitě hodí. Má tady ještě někdo nový level třeba? Ne. Dobrá. Fajn, Matt by to mohli tady prozkoumat trochu. What? Aha. Jo, on mu tady totiž Oleg zavazí teďko. Takže... Ladně. Takže já teďko... Tak, ladně. Takhle. Jo, už to jde. To bylo taky divný, jsem tak zasekl divně a nemohl se hejbat. Fajn. Já si stoupnu sem. Tady mě neměl vůbec... Toto. Neměl šanci trefit, si myslím. Tak, a tady jsou nějaký náboje. To zatím nechám bejt. Protože jsou to náboje tady do toho sapiku a ten má Kalach, takže no, to, ty náboje asi pozbírá Kalach potom. Tak pojď,
protože když to obejde, tak to se bere méně akčních bodů, než kdybych to přeskakoval. Což mě mohl napadnout hned, ale tak co už. Takže jsem to trochu rozstřílel, no to se dá dělat. A co tady máme dál? Jo, sniper je tady asi. Pošlu někam sem. Poňa. Zde najdu sem. Da, si čas. I only get better. Tak a ještě tady. Abala má ještě hodně bodů. Takže by teoreticky mohlo dát přerušení, no uvidíme potom. A já to nechám s tím, jak to je. A odšilo chcát zase. Proč ne? Přece jenom je to Silent Storm, nebude tichá bouře, tak proč ne? Ještě když začalo se hřmít, tak je to úplně ideální. Ale to už zase nebyla tichá bouře, že? To je zase taky pravda. Co tam dělají? Jo, počkej, já už hraju, aha. Aha. Tak počkej, já udělám takovou jednoduchou věc. Takže si stoupnu sem. Otočím se. Všechny rozstřílím na prach. Jej dole týpek, super. Smetem budeme úplně to samý. Možná. Pokud tady někoho uvidím. Nic. Tady není, fajn. Tak se podíváme sem. Že tady vím, že někdo byl. On tu není. Tak tu asi není, fajn. Nevadí, tak půjdeme zpátky. Dogovoreno. Není problém. Gator vleze dovnitř. Počkej, no tady ještě někdo je. Dobře, Oleg netuším proč tady se takhle krčí, takže já zvednu a půjde sem. Necháme ho zde. Kalach, no jo, ten se asi odsud nehne tak jednoduše. Mohl by se otočit sem, jo. Nikoho tam není vidět zatím, takže to je dobrý. To je určitě dobrý. A Bala by mohl tady všechny krýt. I am understanding it. A Gator půjde tady za ostatním. A doufám, že tady nehodí granáta, nesejeme všechny naraz někdo. Tak a si nerebuje krýt z druhé strany. Tak fajn. A myslím, že tady můžeme to kolo v pohodě ukončit. Jo. Takže kdyby něco, tak sakra, musím se pořád posouvat tu obrazovku, to mi štve. No jo, počkej, my jsme teď v real-timeovém režimu, fajn. They will not know what hit them. Shit. To jsem nechtěl. Dobře. Přerušení. Jejich přerušení, shit. Oh. Kalachu, ty vole. Tak pojď. Yes. I am proud to have served my country. OK. Tak jo. Já to musím obejít s Gatorem, fajn, tak to tím nechám být. Možná Kalach, jo, má ještě nějaký akční body. Takže se zvedne a půjde sem. Tak a Gator teď může jít dovnitř tudy, fajn. Hop. A teď bych se mohl zvednout třeba, děkuji. A jít sem. Třeba se i otočit od zdi, aby to nevypadalo, že tady stojí a čeká na popravu. OK. Teďko Matt může jít taky tudy. Super. A stoupne si taky někam sem. Třeba tady takhle. Tak a Oleg, no, Oleg už ví, co má dělat, fajn. No jinak tady asi nikdo nic moc dělat nemusí. Možná ještě otočíme Abalu. Zde nejde, v pohodě, no, abych ji mohl poslat sem. Aby to tady hlídala. Da, si čas. Takhle. A Abala, no, ten by jaký mohl jít tady takhle. Fajn. Teď to je úplně ideální, takže můžeme končit kolo, protože... Pat, to už jsem všechny vystřílel, to fakt. Dobře. Dobře. Já bych po nich možná mohl sebrat tu munici, co? Počkej, tak kdo to udělá? No, jako Meta pošleme tudy, asi Kalach. Meta pošleme sem, ať to proskoumá. Počkej, tady se ještě nahoru, já to vidím.
Ne? No, tak ne, tak ta žebřík je tady úplně k ničemu, dobře. Nevadí, tak, pojď to sebrat. Tak, takhle, šup, šup. A ještě tady jeden, já ho vidím. On na něm ten osel leží. No tak, Kalachu, prosím. Seber to, jo, haha, je to tam. Co tohle, to je taky zamčeno, OK. No, počkej, ještě se koukneme. Co tady píšou? To bude zase nějaká rada, že? Zamčený dveře a... aha. Jo, tak počkat. Mám tady něco na odemykání? Asi ne. Co tady náš Gator? Ten má něco na odemykání? Ten... No má tak maximální granát, fajn. A co Matt? Ten by mohl mít něco na odemykání. Ten má taky plný nic, fajn. Škoda. Já myslím, že v tuhle by mělo být něco zajímavého, ale... A já nemám dost akčních bodů. Fajn, tak to otevře Gator. Protože ten v tomhle kole ještě nic neudělal. Čus! Čus hnus. You got it. Tak, Kalach má taky 60 bodů. Tak půjde sem za ním a... Tady bude asi... No počkat, ještě... Ještě by mohla... Zinajda tady projít brankou. Počkej, ještě skoknu na úkoly. Takže mám zajmout speciálního agenta a musím ho teda nejdřív najít a mám zjistit nějaký důležitý nebo použitelný informace. Dobře, nebo použitelný, užitečný. No, dobře. Dobrá. Přeskoč to. Hop. Fajn. A ty se prosím tě zvedni, děkuji. Tak a vy byste mohli tady vylízt ven. Se luče, luče. Protože... Jo, jasně, ty už nemůžeš nic dělat, fajn. Konec kola. A zase skončila tahová fáze, takže se můžeme volně pohybovat. Tak. I understand. Tak uvidíme, jak to dopadne zde. Right now. Vypadá to, že tady zatím se nic moc neděje. This is going to be a walk in the park. OK, Kalach. Nice. Tak, přehodíme se tady na tohle. A to už nemám asi co, nemám. Nemám na to body, takže prosím tě, Kalachu, někam se tady schovej. Shit. Dobře. Další sem vleze Gator. Počkej. Gator tady. You got it. Koho sejme jako prvního, řekl bych, že toho s tím kulometem asi to bude nejlepší. Oh shit. No to nestačilo. Ty pěkně řítí. Něco mi říká, že Matt se tady neprocpe, co? Even inferior enemy. Oh, dobrý. Good night, mommy. Ne. Dobrou noc, maminko, OK. Proč ne? Tak počkej, ale já budem takovou věcičku. To bude to, že se s těma sniperama stoupnu za okna. Suka. I am not at risk. Au. Suka. Což tak myslím Suka, ale... Tak. Suka. I am not at risk. Není dost bodů. Pardons. Repeat again, please. Fajn. Jdeme si tohle. Au. What a group of losers. Držubu. Shit. Nothing more than a small abrasion. Dobře. O, Zinaida má nový level. Fajn. I see, soldier. No problem tak, for me. Tak, pak bychom ji mohli vylepšit. OK, specializace na pušky, to se bude hodit. Co pak je tohle? Look for free, počkat, co pak máme zde. Better careful shot. Dobře. Shoot through cover. Tak dáme si tohle a tohle. Co je tohle? Aim before shot. To je jedno. Tak máme si tuhle gunu a... I see, soldier. No problem for me. Já jsem ho odsunul normálně tím oknem, hele na to. Proč ne? Tak fajn, já bych řekl, že tady ukončíme to kolo. Doufám, že nás tady nerozstřílí na kusy. They shoot like my sisters. No. Se říkám. Jsou nějaký...
Ok, zavři okno. Bravo, no. Jo, zavři okno, aby se mohlo zničit. To je úplně ideální způsob, jak udělat nic. Přerušení. Tak fajn, tohle bude určitě ten týpek, který ho máme najít, ten agent. Což je dobrý, takže jsme ho konečně našli. Konec přerušení, protože tady s tím fakt nic neuděláme, s těmi 8 akčními bodama. Even inferior enemy can be a danger. On zavře dveře, aby mohl se otevřít, OK. Ta umělá demence je opravdu dementní, hodně, hodně dementní. Tak, počkej, nic je tohle. A... pau. Tak. Tak ten byl úplně to, co jsem chtěl. Ale OK. Tak, ty umři. Pau. Wow, wow, viděli jste to? Ho to normálně chvilku úplně přileplo na zeď. Hohoho, to bylo moc pěkný. Tak. Tak počkej, Kalachu. Something is wrong. I await revised orders. Kim. Au. To musel taky docela bolet. A počkat. Kolik akčních bodů by... Jo, tady nemám granát, tyčiš. Aha, tak nic. Tak prej nic, ale... no tak Gator zase nemůže hnout. No tak, hní se trochu. Don't have to ask me twice. Jo, počkám, to projde, tak to je dobrý. To je dobrý. Máš nějaký granáty? Máš granáty, fajn. Fajnový. Tak pojď. Hop. Oh, jak odletěl. Nice. Něco mi říká, že tady už asi víc nebude, co? Tak jo. Tohle bylo pěkný. Já jsem měl tyto typka mohl sejmout pomocí apalit, co? Ale tak to už je jedno asi. Tak. I am understanding it. Typá to, že tady už nic dalšího nebudeme muset dělat a jo, počkat. Okay. I see, soldier. No problem for me. Pau. I'm getting a bad feeling. This is dobře. Tohle bylo hodně jednoduchý. A dokonce jsem mi rozbil kus zdi, koukejte na to. Jsem nevěděl, že tady to je tak silná zbraň. Co to vůbec je? PPS 42. OK. Tak a... Run for your life. OK. Hide in the dark. Já si dám tohle. Jo, už to mám. Aha. Throwing specialization, look for free, tak to si dám. A to bude tak všechno. Dobrá. Protože... Čekat, kdo ho vezme. Já bych řekl, že Abala na to bude úplně ideální. Fajn. Co se mám dal za úkoly? Máme ho odníst pryč a zjistit nějaké informace. Fajn, tak to nebude z takový problém. Ale teďkom vezmeme Kalacha. A jo. Kde je vůbec Oleg? Olegu? Počkej, on tu zůstal. Aha, já jsem si říkal, kam se poděl. No do řitě, já jsem ho tady nechal. Shit. Já jsem si říkal, že tady někdo chybí a on tady jenom Oleg zůstal v tom okně. Wow. Tam se mu určitě moc nelíbilo. Protože jsem si vzpomněl, že tady tuhle tu gunu má vlastně Oleg a čekal jsem si tyba, kde vlastně je. A pak jsem si to uvědomil, no. Že vlastně jsem ho tam nechal. Fajn, takže informace budou pravděpodobně zde. Co to je? Proč to leží na židli? OK. Adresa nějaké rezidence v malém městě v Anglii. To budou ty informace asi. Takže teď poslední, co mám ještě udělat, je odníst toho týpka z... Počkej, Abala tady. Teďkom vlastně, jo, dobrý. Tak počkej, ale ještě než tady toho pustím, tak... počkej, tu ganu neber, vem ty náboje akorát. Se luče, luče. Tak pojď. Vles tam. Ano, tak. Ono blokuje. Gator taky koukám. Tak jo.
OK. Ne, Gatora jsem tam poslat nechtěl, to je jedno. Oni se to jako mění nějakým způsobem. Já to vím taky, že se můžou pohybovat do boku. I do good. Já tady pozběrám všechno. Pak se to nějak rozstřídí, no. Tak, šup, šup. Whatever you want. Takže samozřejmě můžu si tam vyměňovat ty věci mezi jednotlivými postavami. Teda myslím, že to nemá. Jo, myslím, že to určitě jde. Tak, okej. Okay. Doprd, nechci vylít. Whatever you want. Dobrý. Naštěstí jsem teďkom v real-timeový módu, takže si můžu dělat, co chci tady prakticky. A už začíná fakt bouřkat, jo. Ten. Oh, OK, a hned tak začala, tak se přestala. To je zajímavá bouřka. Opravdu velice zajímavá. Tak, všechno tady vyčoříme. Tohle byla ta hodně rychlá mise, to jsem rád. Konečně zase něco, co netrvá 2 hodiny. Ještě se kouknu sem. Protože mám tu možnost, že jo. Jo, vypadá to, že tady už asi nic extra není. Takže odneseme toho. Jo, vlastně jsem pryč z toho, že? Jo, tada, mise je hotová. Wow, to bylo docela rychlý. Fajn. Call of Duty. Gator dostal zase nějaký certifikát, fajn. Takže postupně všichni dostávají certifikát, to jsem rád. Tak a... O, ještě nějaký kříž dokonce. Fajn. A Kalachovi taky. Fajn. Takže... jo, takže... Protože že jdeme pozdě. Že ten agent už poslal nějaký tajný dokumenty na vysoký velení, to zní divně. Prostě na velitelství, řekněme, Němců. A už nic neřekne. OK. A dokonce odmítá prozradit svoje jméno a zařazení. Ale... jo, potvrzuje se účast na krádeži těch dokumentů. A... jo, jasně. No i prostě ho budou vyslýchat ještě, ale že my bychom se měli pustit zase do nějaké akce. Tak jo. Každopádně teďkom se tady utáboříme. A tady ukončíme tento díl Silent Stormu. Já vím, že oproti některým jiným byl třeba asi kratší. Já nevím, jak dlouho jsem to nahrával. Každopádně, pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, případně odběr. Pokud chcete sledovat naše videa i nadále. Pokud se vám třeba tohle to fakt líbilo a chtěli by se dívat i na další díly ze Silent Stormu. Popřípadě napište nějaký komentář, co si třeba o tomhle to myslíte. A tak dále. Každopádně vám děkuji za pozornost a ať vás provází síla.